divadelní kus Svatba Sirenina, tragédie o jednom dějství. Na dvoře Mečovském dobře se žije, lid mastné huby má, pivečko pije. To vše až večer, popilné práce, přes den pracuje, času nestrácí. A jak už to u lidu šťastného bývá, do rytmu cepů kos vesele zpívá. Šaška královského Mečovu hlásí, že si to sem přes pole s žitnými klasy končínský král Dvořáček s královnou hasí. Jo! Do naší země ze všech koutů ženou se proudy žabožrotů. To francouzáci po kraji roztahují se a drancují, z kříže vaše vyrabují, dívky a muže znásilňují. No a nedobrou novinu mám. Jeden oddíl míří k nám. Takže vezměte bydle, díky, fíky a chraňte své panovníky. Žrouti jdou, zpívají a bubnujou. Opravši, jak pravý řád, já velím vám zastavit stát. Raz, dva. Vidím vrs, na níž se trkrčí naši korů potrava. Směle, braši, bytě na ně, brzy začne zábava. Hurá! Slunce a Francie sám nás vyslal do boje. Francouzů, co? Posudzou Francouzů hraniční platníky a nové získat daňové poplatníky. Vlastnou nemůžem vám dát. Vy chcete se bránit snad? Vy blázni jste a jelita. My Francouzů jsme elita. Představte se, páni braši, ať viděj, v jaký jsou kaši. Jej jméno je Dušan. Jo, smrtelný je bod, však jméno mé je... Tví se vždy ze všech sil. Mé jméno je Jacques Debil. Můj otec byl ajzhoňák. A jméno mé je... Děkuňák. Já z Beržeraku Sirana. Dnešního dne už od rána jsem celkem slušně nasrána. Hrdost mého zápěstí je veliká. Za 10 vteřin korem vykostím králíka. Snad překážet vám bude kdost? No, možná paní jenom tvůj nos. Víte, my nepadneme na zadek či na kolena. I v našich řadách jsou zvučná jména. Chvíle nastane a my z vás uděláme sekané. Přátelé, na ně! Ustaňte lidé, ve jménu páně. Ať jenom dva zástupci jdou se prát. Dobrá,
Potřeba možné bude snad. Z našich jásen do souboje určena. Třeste se! Jsem jako škrkavky, tyfus a gangréna! Jsem tu! Jen spal jsem velice, neboť jsem přebral žinčice. Teď musím se do misi do děje, neboť na place ticho je. Ticho je v kostele či v hrobě. Sirana Roxan proti sobě tu stojí a ze tváře jim padá maska. A za ní očí hranelá. Ano, letí to, letí to. Močit chtěla. Já se chci vdávat! To je on! Jak krásná žena boží všemohoucí. Tatená stehna ňadra dmoucí. Tvář na jády, zníš jak kabanos. Udatný jak Karlův most. Udatný se klene nos. Ač zbraněmi jsem obtížena, přece jenom ve mně vítězí žena. Nemravná touha se mnou točí. Chci mužskýho, jak slepej v oči. Manželské uzavřeme pouť. Kdyby se mě lidé ptali, zda jsem bohatá či chudá, zda mám polí velké lány, statek jako malovaný, s úsměvem jim odpovím. Bohatá jsem jako žádná druhá, vždyť mám chlapce, který mě má rád. Naše láska největším je statkem, co nám dobrý osud mohl dát. Naše láska největším je statkem, co nám dobrý osud dá. Tak konej mnichu službu svojí. Rádi, ať vás ani smrt nerozdělí. No, políbte se. Toť vše. Přežehněním tu Eminu bohatou svatební hostinou. Ach bože! Než hostina a lože, je tu to, co mě leká. Neboť teď
Souboj na nás čeká, toť povinnost má mému králi. To by tak hráli, teď přece nemůžeme být. Musíme, chce to můj král, chce to můj lid. Tasím kord, zbraňte se, pane, s láskou vždy bývá kříž, až řeknu poslání, tak bodnu již. Nevidím v tobě nepřítele, tak probodni mi brzlík směle. Než krále tvého žíti, stínu. Leč tvojí rukou zhynu. Toť, pane, smělé vyzvání, teď řeknu svoje poslání a pošlu tvoji duši k Bohu. Všech svatých, co pak mohu? Nemohu. A musím říct si krátce, jsem svého krále zrádce. To nemá, milá Cyrano, já pomohu tobě. Tvé jméno slavně bude zapsáno. Já pomohu ke slávě tobě s Bohem. Buď a sejdeme se v hrobě. Černý mrak mi zakryl mysl. Život můj teď ztratil smysl. Dejte mi kořálku, třeba ty, holčičko. No a co pak to piju? Náhorských jablíčko. Má smrti cej. Je v ní utrej nad utrej. Kdo napije se, je s ním ámen. Do minuty má z jatelka. Já prohrála jsem lásku svoji. Namísto soulože já radost našla v boji. S Bohem buď rok svane, snad setkáme se v hrobě. Hluboce ukláním se tobě. Šeržila. Proč se skloní, a z nosu jí kape smutku svíce, a já právě zalocená, probodnou jí srdce plíce. Smrťák na píšťalku smutnou píseň hraje. A kol dokola stes a žal. A na to pole podle skal se černý havran zachechtal. Černý nebo štíku, máš slova kliku, za chvíli do černý zakopán. Čas je nechal vidět, sám se zešel nebo pán. Ej, cum spiritu tuo, leží nám tu mrtvol duo. Ty domine patry, ten rapírem je probodem a ta vlastními játry. Rámky pozůstalý, já mám vlastně tady, tohle konec je jen spola. Já duch jsem pana Rostána. Tahle ráž je dohrána. Že už tu balíte krám? Jde Roxán.
Roxán má být vzdovec. Přec. Asi ránu má zabít trám. A zde živým vínem skrápím vás, ať zapuzena lidská zloba, ať žijí dál v mučidlech lásky, než smrt nasadí jim masky tak, jak já jsem si to přál. A co bylo dál? Inu, lid si přihnul slivovičky a vesele si zaspíval. Pro bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, když nám pánku zdraví dá, zdraví dá, když nám pánku zdraví dá. Tak dáme si panáka.